Pracovně firmy Mitroček v Deblíně nedaleko Tišnova pracuje najednou hned několik 3D tiskáren. Jsou schopné tisknout trojrozměrné předměty podle speciálních předloh, vytvořených ve specializovaných programech na počítači. Jan Mitrenga a jeho manželka na nich primárně designují inzerty, organizéry a doplňky do deskových her, ale zabývají se také zakázkovým 3D tiskem. Tisknu vlastně na FDM tiskárnách, což je vlastně jakoby filament, je kotouč, na něm máte strunu, většinou to je teda nějaký 330 metrů, což je 1 kilo, to zavedete do té tiskárny, tam je tryska, která se vlastně rozžhaví většinou kolem 220 stupňů, záleží podle typu a nastavení jakoby toho filamentu a on jezdí podle programu po ploše X, Y a vždycky, když udělá to, co je potřeba, jakoby tu vrstvu, tak se zase zvedne nahoru a zase udělá tu vrstvu a zase nahoru a zase takhle vlastně pořád jezdí dokola, až vznikne ten hotový výrobek. V roce 2019 měli doma první 3D tiskárnu. V roce 2021 začali oficiálně prodávat své první výrobky a rok na to zprovoznili český e-shop mitroček.cz. Ve škole mi říkali Mitrošek a když jsem vlastně začal s tímhletím, tak jsem chtěl být jakoby světový název nějaký, tak prostě Mitrošek, tak Mitroček, takže vlastně jako je tomto CZ jako Česko. Mitrengovými vyráběné inzerty do deskových her pasují do originálních krabic od výrobců her a přináší přehled o všech kartách a dalších herních komponentech. Když koupíte deskovou hru, tak většinou je to krabice, v ní jsou sáčky, možná jenom nějaký papírový předěl, třeba na 4 části nebo takhle, a tam jsou karty, komponenty, deska a takové různé věci. A vy, když tu hru chcete hrát, tak to musíte vytáhnout, sáčky otevřít, rozpytlíkovat, rozdělit. No a já dělám vlastně insert, nebo takový organizér, který je vlastně v té krabici. Vy to vytáhnete, ty věci z té krabice vytáhnete už nachystané, rozdělené, položíte na stůl a víceméně rovnou hrajete. Takže to vlastně ušetří to čas při té přípravě. Vypadá to dobře nejen v té krabici, ale i na tom stole. Ideálně, když to teda ještě i pomáhá při hraní té hry. A na konci to ulehčuje vlastně ten úklid. Jedním z nejúspěšnějších produktů v nabídce firmy je insert pro deskovou hru Dune Imperium, kterých se do světa prodalo přes 500 kusů. Od Aljašky po Austrálii. S žádostí o inzerty oslovili deblínského podnikatele přímo i autoři hry Ztracený ostrov Arnak a z toho následně vznikla spolupráce s českým designovým studiem Czech Game Edition. Své výrobky manželé posílají do celé Evropy, Asie i Ameriky, ale dodávají je také do místních specializovaných obchodů. Do budoucna to vidím, že pokud se bude dařit tak, jak se daří, vlastně, že rosteme vždycky dvojnásobně každý rok, tak budeme brzo potřebovat nějakou externí pracovnu, případně nějaký externí sklad minimálně a doufám, že třeba budeme mít 20-30 tiskáren. Uvidíme, jak to půjde.